Právě jste si vybrali svůj procesor, který má tak neuvěřitelně kulervoucí výkon, že už se nemůžete dočkat, až si na něm zahrajete. Když on ale hrozně topí. Čas utřít slzu, zatnout zuby a vybrat takový chlazení, který si poradí třeba i s takovýmhle monstrem. Pojďme se pobavit o tom, kdy mají a kdy nemají smysl vodní chlazení a kdy je to například úplně ta nejlepší volba právě i pro tak extrémní procesory, jako je například 14700K, ale v podstatě i jakýkoliv jiný procesor, který přijde dnes, zítra, pozítří anebo v následujících 50 letech. Asi není úplně dvakrát potřeba říkat, že procesory, grafické karty, ale konec konců i jakýkoliv další čipy v počítačích vydávají teplo. Ty důvody jsou trošku komplikovanější, takže se tady jima dneska nebudeme zaobírat. Důležitý je ale to, že teplo jako takový je velkým nepřítelem křemíkových polovodičů a i z toho důvodu je zapotřebí zajistit co nejlepší teplotní podmínky. Jak jinak než chlazením? Chlazení. Jak se to říká v češtině, králičí nora? Máme dva základní typy chlazení, aktivní a pasivní. Začnu těma pasivníma, protože jsou úplně nejjednodušší na vysvětlení. Jako třeba tahle Noctua NHP1. Je to chladič, který je specificky navržený tak, že ho prostě vezmete, drpnete ho na procák a fyzikálníma vlastnostma toho, jak teplo vstoupá vzhůru, se zkrátka chladí bez potřeby jakýhokoliv aktivního prvku, jako například pumpa nebo ventilátory nebo jakýkoliv další nějaký pomocný prvek, který by tlačil vzduch skrz ty žebra, čímž by to chladilo. Tyhle chladiče mají tu ohromnou výhodu. Za prvý, že se v podstatě nikdy nemůžou rozbít a druhá, že jsou úplně neslyšní. Zásadní jejich nevýhodou je fakt, že bez aktivního prvku, který by tlačil vzduch, čímž by se i zvyšovala chladící kapacita, nemají zase tak moc dobrý chladící výkon. Takže třeba tenhle chladič má nějaký chladící výkon psaný na zhruba 80 až 90 W, což zejména s přihlédnutím na to, že tohle to dokáže být až 250W, 350W procesor, je poměrně nedostačující. V ten moment ale přichází do hry aktivní chladiče. Třeba tenhle ten Endorphy Fera 5. Výborný jednověžový chladič, který má dostatečný chladící výkon, který úplně hravě, kdykoliv předčí to, co vám nabídne tenhle ten ohromný pasivní chladič. Jeho nevýhoda? Už tam má ten aktivní prvek, kterým je ventilátor. Ty se většinou nekazej, ale v porovnání s Noctou je to o jeden víc bod selhání, který tam je. Ale furt, ventilátory jsou velmi spolehliví. Druhá nevýhoda je taková, že v případě, že potřebujete víc chladicího výkonu, potřebujete větší plochu, která předává teplo chladnému vzduchu. Možná, že se ptáte, jak na to. Relativně jednoduše. Přidáte druhou věž a budete doufat, že nepřiletí letadlo. Třeba tak jako tahle ta dvouvěžová Noctua NHD15. Ta má ohromný chladící výkon a aniž bych to dal víc okecával, si myslím, že to je dneska ten nejlepší vzduchový chladič, který můžete úplně jednoduše koupit, řekl bych, v jakýkoliv sámošce. Ale i tenhle chladič má své nevýhody. A to, že je velký, těžký, drahý. A i tak nemusí vždycky stačit, protože tím, jak extrémním způsobem roste spotřeba a tudíž i výdej tepla dnešních procesorů. A co teď? Potřebujete řešení, který má výborný přenos tepla, který má výborný tepelný kapacity a zároveň má i ohromnou plochu, která může předávat to teplo okolnímu vzduchu. Jak to uděláte? Pořídíte si vodní chlazení. Jak to vlastně funguje? Paradoxně bych řekl, že vodní chladiče, i když to jsou spíš kapalinový chladiče, ale ten název vodní už se vžil takovým způsobem, že už se to asi nikdy v životě nezmění, funguje zkrátka tak, že akorát voda funguje jako ten prostředník místo těch heatpipe, takových těch měděných trubek, který u vzduchových chladičů roznášejí teplo a potom ho převádí do radiátoru, který to pak zase fouká ven. S velkou pravděpodobností už jste zaslechli, že vodní chlazení vám nabídne ty úplně nejlepší teploty. Proč? Těch důvodů je tam víc, bylo by to zase na další video, ale ve zkratce je to kvůli vyšší tepelné kapacitě a vyšší tepelné vodivosti.
Totiž kapalina uvnitř vodníků má tu ohromnou výhodu, že má velikánskou tepelnou kapacitu, to znamená, že dokáže pojmout hrozný množství tepla a pak ho efektivně převádí směrem k radiátoru. To znamená jediný, že vy díky tomu, že to má poměrně nízkou teplotu, konkrétně přesně teplotu toho, jaká je okolní místnosti, tak než se zahřeje, tak vám bude procesor chladit neuvěřitelně dobře. Tím, jak se ale ta kapalina uvnitř vodního chlazení bude zahřívat, budou i teploty procesoru postupem času stoupat. Tohle se děje za předpokladu, že ten procesor je neustále v konstantně 100% zatížení. A pak jednoho dne, bývá to většinou tak jako zhruba půl, tři čtvrtě hodiny, se dostane do bodu rovnováhy, kdy už ta teplota nebude stoupat a nebude ani klesat, protože ta tepelná kapacita vody už byla plně saturovaná. Zkrátka a dobře, vodní chladiče dokážou přenášet větší množství tepla než vzduchový chladiče, protože mají větší plochu, která předává teplo do okolního vzduchu. No jo, a když je to takhle super, tak proč se teda nedávají do každého kompu? Ten důvod je poměrně jednoduchý. Je to cena, je to relativně komplikovaný proces, který má ale i poměrně vysoký množství bodů selhání, jako například pumpa, která v případě tohohle ROG Strix LC3 je uvnitř. Je to velmi kvalitní pumpa, která selhává jenom opravdu výjimečně. A taky se může stát, i když dneska už je to v podstatě vzácnost, že u každýho toho spoje, ať už je to z pumpy, ať je to někde mezi hadicema, nebo potom tady u radiátoru, může ta voda začít prokapávat. A jestli jste alespoň jednou při té jedné důležité hodině fyziky dávali pozor, víte, že kapalina, konkrétně voda a elektrika nejsou moc dobrý kamarádi. A nebo bychom paradoxně mohli říct, že jsou moc dobrý kamarádi, protože to mezi nima opravdu jiskří. Ale dneska už se to opravdu nestává. Ty chladiče na sobě mají x let záruku, že se to opravdu nesmí stát a zároveň jsou specificky navržený tak, aby ani uvnitř nedocházelo ke korozi, která by měla za následek mnohem dřívější selhání toho chladiče. Ale ten hlavní důvod, proč se to nedává do každého kompu, je prostě cena, protože vodní chlazení je spíš flex. Yeah. Pro tohle demo my máme od Asusu jejich vodní chlazení ROG Strix LC3. Je to 360 mm vodník, který se mimochodem dělá i ve 240 mm verzích. Najdete tam sedmigenerační druhou verzi Asatec pumpy, která je opravdu kvalitní a zároveň taková jako opravdu fajnová vychytávka je tenhle ten display, který vy si můžete nastavit anebo ho klidně úplně dát do háje. Podle toho, jak se vám to líbí, jak vám to vyhovuje, i když to třeba není úplně tak, jak si to inženýři v Asusu mysleli, že by bylo správně, protože vy jste konec konců ten, kdo to používá a komu to má být přijít dobrý. Jedna z hrozně skvělých věcí za ty roky, co jako se vodní chlazení na trhu vyskytuje, je to, jakým způsobem se zjednodušuje ta jeho instalace. Totiž ono to není tak dlouho, ono to je třeba 5 let naspátek, kdy některé firmy dodávaly vodní chlazení, které vyžadovaly buď to notnou dávku nějakého inženýrského přemýšlení pro jeho instalaci, anebo pomoc ještě dalších dvou rukou. V dnešní době ta instalace už není zdaleka tak náročná, paradoxně je to opravdu úplně jednoduchý. Jediný co, tak musíte vědět, kde máte ty šroubky, uchycovací mechanismy a srandy. A pak už je to jenom otázka toho, postupovat podle manuálu. A zvládne to, troufnu si tvrdit, úplně každý. Ne! Dobře, píšu si příště na to nevyvíjet takovej tlak. Musím teda říct, že Asus má všechny ty svoje balíčky velmi dobře popsaný. To jsem vlastně ani úplně nečekal. Když máme montáž uchycovacího mechanismu za náma, už je na čase vzít radiátor a namontovat ho do skříně. Já to v tuhle chvíli dělat nebudu, protože to ještě potřebuju dotestovat v porovnání s ostatníma vodníkama. Ovšem máte dvě možnosti, a to buď to přichytit vodníka dopředu casey, anebo nahoru casey. Tam už akorát záleží na orientaci ventilátorů a potom už stačí vzít jenom blok a dát ho na procesor. Dvě věci, na které si musíte dát pozor. Pozor na ochranou folii a nemíchat pasty. Tohle množství stačí v případě, že už je tam přednesený.
sorry za ten náhlej střih, přehrála se mi kamera, takže jsem si alespoň v mezičase šel udělat šálek, nebo spíš skleničku greencu. Zeleninka, vitamínky, dobrý pro tělo. Když to budeš chtít taky a budeš chtít podpořit moji tvorbu, využij odkaz pod videem. Na druhou stranu napájení pro pumpu má dvě varianty, a to buď to, že používá tenhle ten 4-pin právě pro all-in-one pumpu, anebo napájení přes SATU. SATA je dostatečně přímočará, akorát nemáte žádnou kontrolu rychlosti otáček pumpy, takže ta běží vždycky na 100%. Zatímco tohle řešení potřebuje speciální konektor na základní desce, označený jako AIO Pump, který dokáže přežít a vydržet i dodávat větší proud než obyčejný rozbočovače pro ventilátory. Většinou ho najdete někde kolem patice, ale jinak ho zapojíte úplně stejně jako ventilátory. Velmi důležitý u celého vodního okruhu je, aby nikdy nebyl v tomhle stavu, jak je teď tady. To znamená, že pumpa je nejvyšší bod. To se nesmí stát, protože ať chcete nebo ne, ať už to jsou vlastní vodní okruhy na míru, anebo nějaký takovýhle all-in-one řešení, časem se hold stane to, že ta kapalina zevnitř prostě zmizí. No a v případě, že pumpa bude nejvyšším bodem v okruhu a nebude mít vodu, tak nebude fungovat, protože nebude mít co pumpovat, nebude promazávaná tou kapalinou, která je vevnitř, a to je problém, protože se zadře a vodník bude na vyhození. Ovšem, aby se nezadřel obsah, musím opravit špatně zapojený konektor pro ventilátory. Chci říct, potřebuje sponzory. Tím je pro dnešní video Asus se základní deskou B760F Gaming, podporující procesory Intel Core 12. 13. a po aktualizaci BIOSu i 14. generace. Tu jsem využil, protože verze BIOSu na desce vůbec nepovolila jakýkoliv výstup. Takže rychlá aktualizace a mohl jsem frčet. A to konkrétně s i7-14700K po povolení limitů s celkovou spotřebou 350 W. A desce to vůbec nevadí, protože její extrémně předimenzované napájecí kaskády si hravě poradili i s takovou výzvou. Z výbavy nesmím zapomenout na 4 sloty pro DDR5 paměti, PCI Express 5. generace pro grafickou kartu, až 3 sloty pro NVMe disky a bohatou konektivitu na zadním panelu. Od výstupů pro DisplayPort a HDMI přes 6 5GB a 1 10GB USB-A, 1 20GB C, 2,5 GB síťovku, Wi-Fi 6E až po vyhrazená tlačítka jak pro zmíněný BIOS flashback, tak pro vyčištění CMOSu. Více o desce se dozvíte v popisku videa a teď už ke zbytku testování. To probíhalo tak, že jsem měřil výchozí výkon na začátku v Cinebenchi R23 a Cyberpunku 2077. Změřil jsem skóre, zapsal si FPS a pak jsem na půl hodiny spustil protokolování v Hardware Info při testování v Cinebenchi a po jejich konci jsem co nejrychleji opět spustil Cyberpunk pro představu, kolik FPS člověk teplejší chladící kapalinou ztratí. Tohle je první test za náma, takže já teďka sundám teplovodivou pastu. Potřebujeme to i tohle. Asus totiž přichází nově s jejich vlastníma teplovodivýma pastama, označený RG07, který by prej měly mít tak výborný výkon, jako teplovodivý pasty od Thermal Grizzly. Měly by to být tyhle 3 gramovky asi za 250 Kč kus, což v případě, že se skutečně potvrdí, vůbec není špatný deal. Horší je, že já tu Thermal Grizzly pastu nemám. Tak jsem to alespoň otestoval oproti dalším pastám, který jsem měl po ruce. A to je tahle ta Noctua NTH1 a potom cokoliv, co přišlo s vodním chlazením v balení u jejich TAF LC2 360. Proces je v podstatě docela jednoduchý, totiž očistím izopropyl alkoholem jak kontaktní plochu chladiče, tak i HS-ko procesoru. A nanesu tam tu RG07 takovým způsobem, aby pokryla pokud možno co nejvíc na té patici potom, co to splácne chladič. Co obyčejně taky dělám, i když je to jako tovární pasta, tak si pak vezmu ještě foťák a vyfotím pokrytí. Paráda. Tak.
Teplovodivá pasta má tu výhodu, že ona se potom rozplácne. Nemusí se jí tam dávat úplně moc, ale měla by se tam dát dostatečná vrstva. Já dělám u větších procesorů, jako jsou tyhle 14 generační Core i procesory, který mají větší IHS, tak já tam dávám takhle o kousek víc. A ono, jakmile se na to právě teďka zase vrátí ten chladič zpátky, tak ten kontakt bude tak výborný, že ani není potřeba to roztírat. Nový teplovodivý pasty v dnešní době už poměrně dlouho nejsou elektricky vodivý, takže vůbec není čeho se bát, když náhodou tam ty pasty dáte víc. Pojďme se ale konečně přesunout k testování. Třeba u TAF LC2 jsou rozdíly mezi prvním a druhým puštěním testu v ustálení pasty dost vysoké, a to jak s tovární, tak a ROG pastou. Z hlediska testování pasty je pro mě nejzajímavější nárůst skóre u Strixu LC3, protože po 30-minutové zátěži jsem naměřil ještě vyšší skóre než na jeho začátku. Data dále komentovat nechci, protože je sami vidíte, nicméně to za mě znamená dvě věci. Testovat pasty a chladiče není žádná jednoduchá věc, vyžaduje docela dost proměnných předělat ve víceméně konstanty a teprve tehdy se dá spoléhat na naměřená data. Při testování jsem se hodně dozvěděl, což přispělo i k lepšímu pochopení dat a zlepšení metodologie do příště, ovšem považovat je za laboratorně naměřené hodnoty zatím nelze. Druhá a za mě asi i výrazně podstatnější věc jsou obrázky v Cyberpunku. Ačkoliv třeba výchozí frekvence jsou nepřesvědčivé, tak v zásadě u všech chladičů se po rozplyznutí pasty opět dostala na původních 180 v průměru a 150 u minim, a to je vlastně velice zajímavý výstup, který jsem upřímně vůbec neočekával. Z hlediska výkyvů jsem odhadoval, že budu svědkem výrazně vyšších rozdílů až v desítkách procent před a po dlouhodobé zátěži. Budiš mi tohle ponaučením. Hry totiž evidentně nejsou tak náročnými aplikacemi na procesor, jak tomu bývalo dříve, kdy byly schopné dlouhodobě ho vytížit na víc jak 80%. Z hlediska teplot vyšlo nejhůř NHD 15 a nejlíp Ryujo a Ryujin, oba ve třetí revizi. Ryujin mě překvapil hlavně proto, že měl k dispozici pouze 240 mm radiátor, zatímco zbytek jel na 360. Chtěl bych podotknout, že procesor jel při zátěži konstantně na 100 stupňů, takže tyhle teploty jsou průměrné teploty jader, nikoliv maxima, protože ani jeden z chladičů není schopen tento procesor pořádně skrotit. A upřímně se tomu vůbec nedivím. Který chladič ale vychází nejlíp z hlediska chladicího výkonu, si myslím, je docela jasně vidět. Když už ale víme, který Asus vodníky s kterýma pastama jsou schopný na 14700K skutečně donést nějaký benefit, měli bychom se pobavit o tom, kdy to má a kdy to nemá smysl mimo tenhle ten specifický nevědecký test. Za mě to má smysl hnedka v několika různých momentech. Pojďme začít třeba tím, že váš počítač musí splňovat dva hlavní aspekty, a to nízké teploty a nízkou hlučnost. V ten moment to má opravdu naprosto absolutně bez diskuze totální smysl. Akorát když se bavíme o nízké hlučnosti, musíme se pozastavit u pumpy. Ta totiž musí splňovat několik věcí a nemůže to být úplná šitka, jelikož například pumpy, které nemají možnost kontroly rychlosti přes PWM, třeba to, že jsou napájeny jenom přes SATU, pojedou celou dobu na 100%, díky čemuž budou celou dobu slyšet, a tím se za mě absolutně vytrácí jakýkoliv smysl pořizování si v zásadě jakýhokoliv vodního chlazení. Věc číslo 2, kdy skutečně vodní chlazení dává smysl, jsou malý počítače, small form factory a ITX počítače, prostě malý kompaktní věci, kde se dost často setkáte s omezením vejšky chladiče, například jako třeba, že u spousty skříní se vám nepovede do ní dostat Feru nebo Noctu D15 nebo něco takového, jelikož jsou zkrátka moc vysoký. Zatímco když budete brát v potaz jenom vodní chlazení, tak vás zajímá jenom blok, potažmo pumpa, jejich vejška, a potom samotné žebrování už můžete jednoduše uchytit kdekoliv do skříně, takže vám nezabere tolik místa a v ten moment to má taky svoje opodstatnění. A třetí aspekt, kdy to za mě má skutečně smysl, je u počítačů, který jsou docela dost často přenášený, jelikož čím větší a čím těžší chladič máte, třeba jako například právě už tady tolikrát zmiňovanou dvouvěžovou D15, co je, nevím, kilo a půl těžký chladič, tak tím vyvíjíte docela dost velký tlak na základní desku i patici, čímž v
případě častého přenášení a velkého množství otřesů může jednoduše dojít k poškození. Zatímco právě díky tomu, že samotný radiátor je připevněný napevno někde ke skříni, a ještě ke všemu třeba u té 360 je to tadyhle, jestli dobře počítám, 12 šroubkama, tak nemáte co řešit. Skříň to vydrží, vodník je na to konstruovaný a pumpa, její velikost a váha, základní desce nemají šanci ublížit. Vodní chlazení ne, že nedává smysl, ale já bych si to nelajznul v počítači, který musí běžet 24/7. Množství bodů, které můžou selhat u vodního chlazení, je zkrátka víc. Druhý využití, který za mě nedává moc smysl, a myslím si, že i pro majoritní většinu z vás, je u počítačů, ve kterých je opravdu kladený důraz na poměr ceny a výkonu. Zkrátka to, co dostanete za příplatek od vodního chlazení, nemá takovej benefit na to, aby to za to stálo. Zase na druhou stranu, je to super flex. Pokud si ale jenom kvůli flexu chcete koupit vodní chlazení, prosím, vyvarujte se třetímu bodu. Nekupujte si 120 mm vodníky, opravdu v žádném případě, leda byste stavili tak malý počítač, že už se tam nic jiného dát nedá. 120 mm vodní chladiče jsou něco, co opravdu si má pořídit jenom těch pár lidí, kteří si chtějí postavit těch 12x12 počítač a nedá se tam dát vůbec nic jiného, protože jejich plocha je tak malá, že si dokonce dovolím tvrdit, že dokonce i tahle Fera 5 by byla schopná konkurovat jejich chladícímu výkonu. A to třeba za půlku, možná dokonce jenom třetinu ceny. V případě, že se vám tohle shrnutí líbilo, já budu hrozně rád, když dáte na video like, protože dalo hodně práce a mě to udělá radost. Pokud nebudete chtít přijít o žádný další videa s podobnou tématikou, rozhodně neváhejte dát tady odběr. Já strašně moc děkuju Asusu za všechny tyhle ty věci a sponzorování tohohle videa a nemůžu opomenout na úplně všechny legendy, které jsou připojeny ke kanálu, jelikož umožňují i další věci, které nejsou nutně sponzorované třetíma stranama. Pokud vás cokoliv zajímá a já jsem třeba na něco zapomněl, najdete to dole v popisku. A pokud mě budete chtít podpořit, tak si třeba něco kupte. Já v popisku přes affiliate odkazy. Lajkujte, odebírejte a u dalšího videa se na vás budu těšit. Mějte se zatím pěkně a páčko.